Dobré ráno, rád bych vás přivítal na druhém setkání z desetidílného semináře. Kolik z vás tu plánuje být na zbylé části dnes odpoledne a zítra? Chvála Bohu! A chci vás povzbudit, abyste pozvali své přátelé, pro ty z vás, kteří následujete po celém světě. Ve skutečnosti jsme včera večer zjistili, že šlo do celého světa z této budovy 240 streamů. Chci poděkovat sboru Tři Anděle za vaše otevřené srdce a dveře, jaké to požehnání. Máme trochu technické problémy se streamem, když se za to budete modlit, vážíme si toho. Toto konkrétní poselství má název Opus. Identifikace znamení mysli. Opus je hudební název. Samozřejmě je toto seminář o hudbě, takže chceme použít v našich názvech nějaké hudební názvy. Opus znamená umělecké dílo, zvláště větších rozměrů. Velké dílo, mistrovské dílo. A přátelé, toto konkrétní kázání je o mysli. A když Bůh stvořil lidskou mysl, tak věřím, že to byl opus. Úžasné dílo, fantastické dílo, mistrovské dílo, které je této malé lepce, kterou každý máme. O tebe a o mě se odehrává velký kosmický boj. Ve válce jsou dvě strany a je válka o naši duši a naši volbu. Máme na jedné straně Boha a Satana na druhé. A oba se přetahují o naše srdce. Někdy ďábel vynucuje, někdy ďábel přinucuje. Bůh to nikdy nedělá. Bůh jen vábí a přitahuje nás. Když je ve skutečnosti porovnáme, můžeme vidět, že Bůh chce naši ochotnou lásku a úctu. Satan chce naši dobrovolnou nebo ignorantní úctu. Vidíte, Bůh chce, abychom se rozhodli pro něho. Udělat rozhodnutí, které řekne, já chci sloužit Bohu. Dňáblovi je jedno, jestli si ho dobrovolně vyberem. On dokonce bere zanedbání a světský život a tím tak získává úctu. Takže je mu jedno, zda jsme ochotní nebo ignorantní. Jsou také ti, kteří dobrovolně uctívají ďábla. Bůh chce naši mysl zcela nepoškozenou, a zcela informovanou. Souhlasíte? Protože realitou je, že Ďábel chce ve skutečnosti oslabit naši mysl a oslepit nás. Takže Bůh vábí, vkládá nádherné věci a lidi do našeho života a pravdu do našeho života, a Ďábel chce vložit do našeho života jakékoliv rozptýlení, které může. Tento seminář má název Dilema rozptýlení. Takže když Ďábel vkládá různá rozptýlení na naši stezku, Může to pro křesťana způsobit dilema? Bůh chce, abychom dělali inteligentní rozhodnutí založené na důkazech Jeho lásky. Takže nechce jen roboty, kteří za ním půjdou a budou dělat cokoliv řekne. Chce, aby každý z nás dělal ochotnou volbu. Volím si sloužit Bohu, volím si následovat Boha. Nechce nás klamat. Chce, abychom dobrovolně tu volbu udělali a chce, abychom k této volbě použili náš mozek. Satan chce, abychom dělali emoční rozhodnutí, založené na našem vlastním štěstí, o kterém si myslíme, že štěstí je. Takže nezáleží na tom, co je pro nás dobré nebo nejlepší. Chceme to dělat proto, že se z toho cítím dobře. Ďábel dává spoustu věcí, z kterých se domněle cítíme dobře, ale na konci je prázdnota. Chápe někdo, o čem tu mluvím? Bůh chce vědět, kdo je a za čím stojí. Takže nám dává své slovo. Dává nám inspirované spisy, ve kterých můžeme hloubat a přijít na to, jaký je boží charakter, kdo je Bůh a o čem to vše je. Takže Bůh říká, tady jsem, prověř mě. Pokud se ti líbí, co vidíš, vstupme spolu do vztahu. Pokud si myslíš, že potřebuješ něco, co mám, což samozřejmě všichni potřebujeme, tak říká, přejď, přemýšlejme spolu a tento víkend budeme spolu uvažovat. Půjdeme do písma, Půjdeme do vědy a půjdeme do inspirovaných textů. Také se nakoukneme do hudebního průmyslu a necháme je říci, co si myslí o svém vlastním průmyslu. Satan chce zamaskovat to, čím je a za čím stojí. Proč? Protože opravdu, když ďábel přijde a řekne: Hej, jsem ďábel, do ti ukrást tvou duši, kolik lidí by řeklo: Jo, zapiš si mě? Někteří si mohou říct: Jasně, zapiš si mě. A někteří to opravdu udělali. Ale přátelé, realitou je, že ďábel přichází v různých převlecích a pokouší se nás oklamat. Takže boj se odehrává o naší mysl. Boj je o tom, kdo jsme. Vidíte, to je, jak se rozhodneme. To je, jak si volíme. Pamatujte si, obě strany chtějí, abychom si je vybrali. Ve skutečnosti není žádná střední cesta a v nás se odehrává opravdový boj. Je tu tělesný člověk, nebo jak rád říkám, tělesný pes? A tento tělesný pes bojuje proti duchovnímu člověku nebo duchovnímu psu. Proč používám psa? Protože mnoho z nás zná psí roztržku. Viděl už někdo psí pranici? Ve skutečnosti je to děsivá věc. Na nervy drásající. Ale pokud bychom si jako křesťané uvědomili, že stejně tak se odehrává opravdový boj o naše duše mezi Bohem a Satanem, Možná bychom byli trochu nervozní, kdybychom viděli psí pranici. A já doufám, že na konci víkendu budete možná odcházet drobet nesví. Budete si myslet, wow, o moji duši je fakt boj. Ale tady je klíčový bod. Ten pes, který dostane nakrmit, vyhraje boj. Takže jinými slovy při duchovní aplikaci, když cítíme tělesného člověka, a to je cokoliv, co povzbuzuje tělo. Víte, co jakékoliv odpadové filmy, nebo špatná hudba, nebo alkohol, nebo cokoliv povzbuzuje tělo tělesného člověka. Pokud budeme stále krmit tělesného člověka, nejsou to jenom tyhle věci, láska peněz a spoustu dalších věcí, ale realitou je, že když krmíme toho tělesného psa, posilujeme vyhazov duchovního psa. Dává to smysl? Ale opak je pravdou také. Chvála Bohu, ten, kdo je krmen, vyhrává zápas. Takže pokud cítíme duchovního člověka nebo duchovního psa nádhernými věcmi, jako Božím slovem, duchem proroctví, společenstvím se spoluvěřícími, poslechem krásné hudby, sledováním programu, které sytí vaši duši, tak můžeme krmit duchovního psa a duchovní pes zápas vyhraje. Realitou je, že je tu duchovní člověk a tělesný člověk. Dovolte mi vám ještě přečíst citát. Pavel se odkazuje na tento zápas v Římanům 7, 18 až 19. Říká, vím totiž, že ve mně, to je v mém těle, nepřebývá co? Nic dobrého neboť chtít dobro dokážu. Chci se zalíbit Bohu v mých myšlenkách, v mé duši se chci zalíbit Bohu, ale jak konat, co je dobré, nenalézám. Stotožňuje se někdo s tím? Já ano, naprosto se mohu s písmem stotožnit. Vždyť nečiním dobro, které chci. Jinými slovy, já vím, co bych měl dělat. A vím, že chci zvítězit jako křesťan, ale já to nedělám. Nýbrž zlo, které nechci, dělám. Vidíte, to, o čem Pavel mluví, je, že je uvnitř zápas. Je tělesné a je duchovní. Tělesný pes, duchovní pes. Tělesný člověk, duchovní člověk. Víte, v zahradě Eden se stalo něco silného. Stalo se něco velmi zásadního. Ve skutečnosti to, co se stalo v zahradě Eden, bylo něco, co si mnoho křesťanů možná opravdu neuvědomuje. Jo, Adam a Eva zřešili, Eva byla oklamána a Adam si zvolil. Ale realitou je, že to šlo do větší hloubky, než že zřešili a neposlechli Boha. Jde to ve skutečnosti do takové hloubky, že když byl Adam a Eva původně stvořeni, byli lidským nástrojem s božským vlivem takže měli božskou přirozenost. Měli v sobě přebývajícího Krista. Dává to smysl? Takže měli božskou přirozenost. Když jsme si zvolili zřešit jako lidská hrasa a praděda a prababy si zvolili toto rozhodnutí, tak když to udělali, ztratili božskou přirozenost a byli ponecháni s tělesným člověkem. Takže vše, co se Bůh snaží dělat, je nás přivést tam, kde jsme ochotni být otevřeni Duchu Svatému, být naplněni Kristem a nechat jej žít, jeho život v nás, takže můžeme mít znovu účast na božské přirozenosti. Takže co když posloucháme, koukáme na věci, které upevňují tělesného člověka, myslíte si, že nám to pomůže být otevřeni božskému vlivu? Ne, toto je boj. A je velmi skutečný. Druhá tři 3.18 prohlašuje: A my všichni, spatřující s odhalenou tváří pánovu slávu jako v zrcadle, jsme proměňováni v týž obraz od slávy k slávě jako od ducha páně. Je to tedy vliv Ducha Svatého. Takže tady se říká: stavíme tu základ že pokud trávíme čas s Bohem, staneme se v charakteru Bohu podobní. Píše se to tam tak? Absolutně. Chtěl bych to znovu přečíst, ale dám vám upravenou verzi. Ano, trošku mísím boží slovo, takže mě za to nevyhánějte. Zde je, proč jsem to udělal. Někdy, když čtu Boží slovo, vidím tam dvojitou aplikaci, jako třeba když je psáno pohledem na Boží slovo, pohledem na Boží charakter, se měním k jeho charakteru, proto protiverš musí být také pravdou. A když se dívám na svět a satana, mohu se stát tím jako on. Vše, co jsem udělal, obrátil písmo do negativu. Přečtěme si to znovu. A my všichni, spatřující s odhalenou tváří hříšnost světa, jako v zrcadle, jsme proměňováni v týž obraz od deformace k deformaci, jako od ducha satana. Stejné písmo je napsané v negativu. Takže když se díváme na Boha, stáváme se v charakteru jako Bůh. Díváme-li se na ďábla a svět, stáváme se jako ďábel a svět v charakteru. Takže jak se obě strany dostanou do naší mysle? To je úžasná otázka. Jak to, že se tam může dostat ďábel a jak se tam může dostat Bůh? Dobře, je to přes pět smyslů. Máme zrak, hmat, chuť, čich a máme náš sluch. A je nám řečeno, že musíme opatrně střežit tyto cesty k duši. To je inspirovaný citát. Takže těchto pět smyslů znamená víc než jen to, že s nimi můžeme okusit svět. Jsou to ve skutečnosti super dálnice k duši. Přečtěme si velmi silný citát z adventního domova strany 403. Ti, kteří se nechtějí stát obětí satanových svodů, Musí dobře střežit přístup do duše. Nesmí číst, vidět nebo slyšet nic, co by vzbuzovalo nečisté myšlenky. Mysl nesmí přebíhat libovolně z jednoho předmětu na druhý, jak to nepřítel navrhuje. Zastavme se u toho na moment, když posloucháme například naší hudbu bez přemýšlení a ve skutečnosti to je to, co je na hudbě tak mocné. Vidíte, když koukáte na film nebo dokument nebo na něco v televizi, tak se v tom musíte aktivně angažovat, abyste věděli, co se děje. Musíte se při nejmenším na to dívat. U hudby to může být kdekoliv a všude. Dokonce i při práci cvičíte, řídíte auto, vysáváte doma, na tom nezáleží. Můžete mít hudbu všude. A přemýšlejte o tomhle. Pokud posloucháme špatné věci v charakteru, co je řečeno? Mysl nesmí přebíhat libovolně z jednoho předmětu na druhý, jak to nepřítel navrhuje? Takže pokud posloucháme špatné věci a nepřítel v té hudbě navrhuje, ani ne, víte, lidi řeknou, neposlouchám satanskou hudbu, poslouchám jen pop, neposlouchám metal, protože to je satanské, ale myslíte si, že satan pracuje jenom přes tento typ žánru? Ne, a to je na tom to zákeřné. Dňábel ve skutečnosti působí přes mnoho různých žánrů. A žánr je typem hudby, klasifikací hudby. Takže to, co ďábel mnohokrát udělá, je, že přinese různé druhy písní, které vnáší do naší mysl myšlenky a my se dívíme, proč jsme nespokojeni s naším protějškem. Dívíme se, proč jsme nespokojeni s naším životem a prací, protože posloucháme věci, které mohou chovat smyslnost nebo chovat chamtivost. Nepřítel duší navrhuje všechny tyto věci. Dává to smysl? Otevřeme to tento víkend a velmi se vám to objasní. Čtu dál. Srdce musí být proto jednou za čas střeženo. Je to tam takhle napsáno? Ne, je psáno, srdce musí být věrně střeženo. Víte, co je to stráž, že? Stráž je jako hlídka. A stráž musíme postavit kde? Jako křesťané? U naší mysle. Takže musíme postavit stráž u každého přístupu do duše. Pět smyslů. Postavte tam stráž. Věrně střeženou. Takže citát říká: Srdce musí být věrně střeženo, to znamená neustále hlídané, aby vnější zlo neprobudilo vnitřní zlo. Jinými slovy, bude povzbuzen tělesný pes a aby duše nezanikla v temnotách. Teď o zápase mysli. Proč se bojuje o mysl? No, protože to je podstata toho, kým jsme. Takže pokud je to ve skutečnosti to, kým jsme, nemyslíte, že by Bůh na to chtěl mít vliv? Absolutně. Myslíte si, že ďábel to chce také? Absolutně. Slyšel někdo z vás, toto je úžasný příběh. Úžasný příběh Pinease Gage. Slyšel někdo předtím ten příběh? Pár z vás. To vás překvapí. Takže mluvíme o mysli a co se může stát, pokud máme neopravitelnou část mysli. 25-letý pěnás Gage byl vermonským dělníkem na železnici. A byl předákem. A tady je jeho fotka. Byl předákem a pracoval s přes metr dlouhou železnou pěchovací tyčí vážící necelých 6 kilo. A jeho prací jako předáka bylo, čistili cestu po železnici, celý ten nerovný terén a museli vyvrtat díry do kamenů, zasypat je střelným prachem, dali tam náboj, naplnili pískem, všichni šli pryč a bzz, a roztříštilo to skálu, vyčistili to a tak to dělali den za dnem. Jednoho dne se stalo něco a Pinius si nevšiml, že se postup věcí nestal tak, jak má. A jeho úkolem bylo konečné pěchování. A na neštěstí tam nikdo nenasypal písek. A když šel dolů a udeřil do toho kamene, nebyl tam zabalený písek, zajistřilo to a explodovalo. Ve skutečnosti tyč proletěla jeho lepkou. Letěla přímo nahoru, skrz jeho tvář a přímo nahoru a protěla jeho hlavu a odletěla ještě asi 22 metrů. Pum, pam! A on se skácel. Chcete vědět, co je na tomto příběhu úžasného? Žil, aby o tom vyprávěl. Neuvěřitelné. Postihlo to jeho přední část mozku, kterou nazýváme předním lalokem. A tento víkend budeme mluvit hodně o předním laloku. Doktor Hello, jeho osobní lékař, řekl toto: Toto je ta lepka. Můžete ji ve skutečnosti vidět v muzeu, pokud chcete. A můžete si tu všimnout na jeho čele, že tam něco chybí. A když to poškodilo orbitální soket a poškodilo celé jeho čelo, tak stále žil, aby o tom vyprávěl. Tady je, co jeho osobní lékař, doktor Hello, napsal. Napsal, Gage byl nepokojný, neuctivý, oddával se někdy hrubému zprostému klení, což nebylo dříve jeho zvykem. Poslouchejte, předtím byl znám jako upřímný křesťanský muž. Někdo kdo se choval k přátelům a známým lépe než jiní. Byl upřímným, úžasným člověkem. Šudál. Netrpělivý ve zdrženlivosti nebo radách, když se potýkali s jeho touhami. Dítě ve své intelektuální kapacitě a projevu má zvířecí touhy silného muže. Před jeho zraněním, ačkoliv bez školního tréninku, vlastnil dobře vyváženou mysl. Takže realitou je, že se radikálně změnil. Změnila se jeho povaha a z normálního šťastného člověka je to člověk podrážděný. Už se nechtěl stýkat ani se svými přáteli. A v této neuctivosti nakonec odešel z církve, opustil ženu a šel do cirkusu hrát šaška. Neurolog dr. Paul Meglin napsal ohledně limbického laloku. Všimněte si, právě jsme začali mluvit o předním laloku. Za moment se vrátíme. Ale je tu další část mozku nazvaná limbický systém. Limbické laloky regulují emoce týkajících se čtyř primárních nebo základních instinktů. Například, kdyby před zraněním pěná se Gage někdo za ním přišel a provokoval ho, žádný problém, protože limbické laloky se neaktivovaly. Zapojil se přední lalok. Protože přední lalok je kontrolním centrem. Dává to smysl? To je klíčové, přátelé. Přední lalok je kontrolní centrum. Takže to, co se děje ve zdravém předním morálním laloku, když vás někdo provokuje, tak řeknete, ne, potřebuju se držet zpátky a být jako Kristus. Problém nastává, pokud máme potlačený přední lalok, a někdo nás provokuje, tak to hned vracíme zpět. A můžeme chtít bojovat. A nebo v zájmu z odpovědnosti odejít. Můžeme být také nenasycenci a když je třeba zastavit, přední lalok říká, křesťané, tady jsi byl trochu nakrmen. Ne, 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 já chci jíst, protože chci jíst a budu se krmit, protože to přebírá libický lalok. Pochopte, tohle je na dlouhé povídání, jak to vše funguje, ale pro nás to postačí. Nebo smilství, Další prvotní nebo základní instinkt, jak to doktor nazývá. Takže v předním morálním laloku se děje to, že se poškozuje a když chcete smilnit, tak se poškodí. Protože přední lalok říká, ne, počkej si, ženatý jsi křesťan, to neděláš. V tomto ohledu byla mysl Pineasa Gage radikálně změněna tak rozhodně, že jeho přátelé a známí řekli, už to nebyl Gage. Toho člověka nepoznáváme. Řekli jste někdy o vašem mladém člověku? Možná o protějšku nebo členu rodiny. Já toho člověka nepoznám. Já nevím, že moje děti. Přichází za mnou rodiče, řeknou, proč si myslíš, že jsou moje děti takový zpraci? Oh, oh, já nevím, to je velká otázka. Moje děti jsou tak spurní, moje děti jsou tak a dávají mi celý seznam a aniž byste to věděli, sedli si s nimi a povídali, tak není těžké zdůvodnit dojem z příčiny. Tyto děti poslouchají všechny ty vzpůrné věci. A pohledem na to se mění. Není to raketová věda? Takhle mysl funguje. Takže je to opravdu zápas o mysl. A protože Satan nemůže udělat lobotomii předního laloku, lobotomie je ostranění určité části laloku z mozku, tak protože Satan nemůže udělat lobotomii předního laloku, jak to udělal s Gage, pokud chcete, vyvinul mnoho jiných způsobů, které mohou udělat v podstatě to samé. A víte co? Určitý typ hudby nám zjednodušeně udělá přední lobotomii. Dňábel ví, jak okouzlit mysl. Ví, jak omezit přední lalok. Přes hudbu. Tohle je velmi silný citát. Svědectví 1, 496. Satan ví, že dovede mysl tak vzrušit, oživit, zaměstnat a okouzlit, aby netoužila po Kristu. Takové duši pak chybí duchovní touha po božském poznání a porůstu v milosti. Takže se píše, že ďábel ví, jak okouzlit mysl natolik, že už ani nebudeme toužit po Kristu. Vzpomínáte, že jsme mluvili o zápasu o mysl? Dnes to zkoumáme. A hlavně to je o předním laloku. Tady to vidíte. Tady je přední lalok a ve skutečnosti máme jako lidé největší přední morální lalok než jakékoliv stvoření na planetě. Přední morální lalok zabírá asi třetinu mozku. Například u psů je to okolo 7 až 11 a u koček 2 až 5 Proto jsou asi někdy rezervované. Můžete mít kočku, která má drobet větší přední lalok, a to jsou opravdu dobří ochránci. Jinak, hm, ty? No nic. Miluji kočky. Kočky milou mě. Ale mám alergii a jsem jako magnet koček. Kdykoliv jdu a cestuju po světě, sedím u lidí doma a přijde kočka a oni, si alergický? O, oh, jsem, mám alergii na kočky. A oni na to, tu nikdy neuvidíš. Když přijdou hosté, ta kočka sem nikdy nepřijde. A najednou kočka přijde a otírá se o mě. Ahoj, jak se máš? A oni, to jsme nikdy u naší kočky neviděli. Jo, jsem magnet na kočky. Tyhle kočky mají v sobě asi velký přední lalok. Takže zápas o mysl. Proč? Protože je to kontrolní centrum. Bo je speciálně opřední lalok, nejen všeobecně o mysl. Teď je opřední lalok. Je to kontrolní centrum, je to část mozku, která řeší problémy. Je to sídlo uvažování. Ve skutečnosti se tu usidlují naše filtry. Za moment k tomu dojdeme. Každý přední lalok, který funguje správně, má přítomny beta vlny a aktivní zvukové myšlení. Takže když k vám přichází jakékoliv informace, jako třeba teď, chcete být na takzvané mozkové beta vlně. A zde je scan, vypadá to asi takhle, je to velmi rychlé, a ve skutečnosti skenuje náš mozek takto. Beta vlna. Aktivita beta Ukazuje dynamickou, kritickou analýzu všech informací, které dovnitř přichází. Takže když se díváte na nějaký program, pokud jste v modlitevně, pokud posloucháte hudbu, tak se budete chtít dívat se svým předním lálokem v kapacitě beta. Bez stavu beta. Dobře? To je vše, co teď potřebujeme vědět. Je mnoho dalších stavů, ve kterých může mysl být. Ale potom tu jsou také alfa vlny. A alfa vlny jsou takové pomalé, jako když řeknete ahoj. Někteří jste možná teď v alfa, protože jste se dost nevyspali a jste ospalí a unavení. Alfa je úžasná. Alfa vlny jsou jako když jdete možná do přírody, sedíte venku u zurčícího potoku nebo něco takového a najednou uděláte toto. Hmm. Je to efekt relaxu. Sedíte tam a odpočíváte. Dostáváte se do stavu alfa. Alfa je nádherná a během dne, jakéhokoliv dne jsme mezi alfa aktivitou mozku a beta aktivitou. Proč je to ale důležité v semináři o hudbě? Protože, přátelé, pokud kriticky analyzujeme přicházející informace, můžeme je přijmout jako křesťané, nebo je jako křesťané odmítnout. Amen? Takže když ke mně někdo přijde a řekne: Víš, ďábel tě opravdu miluje a já jsem ve stavu beta, já odmítnu, nasadím filtr odmítnutí, můj křesťanský filtr a řeknu: Ne, to odmítám, není to pravda. Zde je, co ďábel dělá se všemi různými druhy zábavy. Naučil se, že nás může dostat do alfa stavu, když přichází informace. Takže tu můžeme sedět, poslouchat naší hudbu. Je to jenom hudba, je to neškodné, když nevěřím všem těm věcem, jen si užívám hudby. Dostane nás do alfa stavu. Už neanalizujeme kritické informace, které jdou dovnitř a mění naše charaktery. Slyšeli jste to, přátelé? Takže jde ve všem tom o to, že když přichází informace, mimochodem je úžasný rozdíl mezi východní meditací a centrem jogy. Sedíte a děláte om, om. Co se děje, je, že se dostáváte do alfa stavu. Tím pádem se zbavujete vašeho uvažování a logiky. Dáte to stranou a my na to, oh, jsme v alfě. A ďábel přijde a šeptá do našeho ucha. Rozdíl mezi tímto typem meditace a meditováním nad božím slovem, dokonce modlitbou k Bohu, získáte ten samý relaxační, jsou na to všechno studie, ten samý relaxační efekt, ale zachováte si váš mozek nedotčený. To je beta aktivita. Takže jde o to, že kdykoliv k nám přichází informace, která může mít vliv na naší duši, tak potřebujeme být v betě. A když to všechno projdeme, tak vám to všem bude jasné. Protože jsou určité prvky v hudbě, které nás mohou dostat do alfa, a to může být velmi nebezpečné. Dává to dosud smysl? Dobře. Teď. Když jsme ve stavu alfa a přichází informace, Vše, co přijde dovnitř, přichází bez výkladu. Bez toho, aby přední lalok filtroval, a naše síly uvažování jsou převážně odpojeny. Moderní věda dokázala, že nelegální léky poškozují přední lalok. Proto lidé říkají: Čoveče, já jsem se nikdy nezapojil do takových aktivit. Nikdy jsem to nedělal. Nešel jsem s x množstvím lidí, s kterými bych neměl intimně být. Nevím, co se stalo. Zali si léky? které potlačili přední lalok a přebral to limbický systém a oni, to chci dělat, to zní úžasně a uděláme špatnou volbu. Takže jsou to nelegální léky. Nikdo zná se o tom nepře. Některé léky na předpis ve skutečnosti poškozují nebo potlačují přední lalok. Buďte opatrní. Alkohol, kafein, nikotín. To je proč mě někteří lidé už nemají rádi. Ale alkohol, kafein, kafein. Mimochodem, řekl jsem kafein? Dobře, kafein. Nevím, jestli to k vám už došlo. Alkohol, kafein a nikotín. Jako křesťané nebudeme argumentovat o alkoholu a nikotínu, ale budeme se dohadovat o kofeinu. Přeneste to k pánu a pokud si myslíte, že jste dosilní, silní, abyste chodili kolem bezpředního laloku, buďte mým hostem. Já to nedoporučuju, protože ďábel na to... Oh, oh. Vložme tam víc informací o mně? Do něj. A určité jídlo poškozuje přední lalok. Určité moderní filmy, to zase jiná skupina lidí může říci, o, ten chlap se mi už nelíbí. Některé moderní filmy poškozují přední lalok. Je to přes rychlé scény. Když se mění tak rychle mozek na to, já, já, já nepoberu to, protože když žijeme naše životy ze dne na den, je to v ostrém kontrastu toho, jak se díváme na svět. Protože ty si ten správce, koukáte na mě, kouknete tady, zase zpět sem, máte široký záběr, víte, co říkám, ale ve filmu je vám řečeno, na co se ať už se vám to líbí nebo ne, a mění a mění a hudba absolutně usmaží váš přední lalok. Tak to ve skutečnosti není, ale máte představu. Když mozek jde, nemo, nemo, uh, oh, jdete do stavu alfa a všechno jde dovnitř. A samozřejmě, mnoho moderních televizních programů poškozuje přední lalok. A samozřejmě víme, že je i určitý typ hudby, a to je proč jsme tady. Teď. Mosková kůra. Už za moment přestanu s těmi technickými věcmi. Mosková kůra, samotná věda to ve skutečnosti nazývá korunou. Pro mě to je fakt skvělé, protože myslím na Ježíše Krista a jeho spravedlnost a korunu spravedlnosti. A oni nazývají anglicky prefrontal cortex. Pre je před. Frontal je přední část mozku a kortex je určitá oblast. Dobře, takže máme přední část přední části mozku. Tak to v podstatě je. Takže máme přední část přední části mozku. To je, kde se nachází náš charakter. Myslíte si, že ďábel chce náš charakter chňapnout? Absolutně. Je tam naše duchovnost. Sídlí tam naše soudnost. Je tu naše morálka. Jsou tu vyvolány naše obavy. Sídlí tu naše vůle. Tady si volíme, zde jsme poslušní, to je, kde ucíváme. A speciálně to je to, po čem ďábel jde. Dě. Speciálně je to přední část mozku, po které jde Bůh. Proč? Protože chce změnit náš charakter a udělat něco krásného. Chce nás naplnit duchovností, mít soudnost. Být poctivými morálními lidmi. Chce, aby naše vůle správně fungovala a říci, ano, volím si tebe, upřímně si tě volím, protože zde si volíme a chci být poslušný a chci tě uctívat. Takže mosková kůra je opravdu speciální oblast, po které oba jdou. Dejme si to teď vše dohromady. Co se děje, je, že máme těchto pět takzvaných proudů, pokud chcete, pět různých proudů, pět smyslů, a vše přichází přes těchto pět smyslů a vše je dokonale zaznamenáno. Nevím, jestli jste to věděli nebo ne. Všechno, co jsme kdy udělali, vše, co jsme kdy cítili, vše, co jsme kdy ochutnali, vše, co jsme kdy, vše, co jsme kdy, viděli. Vše, co jsme kdy viděli, vše, co jsme kdy vůbec slyšeli. Všechno je absolutně dokonale zaznamenáno. Vše, čeho jsme se dotkli, každý jeden smysl, ve skutečnosti vám to tady mohou dokázat. Dostali jste se někdy do situace, kdy se vám najednou objevila vzpomínka na dětství? Můžete to cítit? Můžete to vnímat? Všechno. Měli jste někdy takovou zkušenost? Čtyři z vás? Zažili jste to někdy? OK, dobře. Realitou je, že vše se zaznamenalo. Ve skutečnosti máme vzadu v Control Room zařízení, kam to všechno nahráváme na video. A má to, jak se to jmenuje, Core technologii. Takže každý vstup, všech šest vstupů jde do toho trikastru, odděluje se a nahrává se. Každý kanál je nahráván, takže můžeme jít dozadu a vidět každou kameru a vstupy a podívat se do historie záznamu v jakémkoliv čase a vidět, oh, bylo to dokonale nahráno na každý kanál. A Bůh to dokáže s jednou myslí. A my musíme mít všechny ty bedny a věci, a Bůh to vložil do jedné malé hlavy. Mluvím o opusu. Mluvím o mistrovském díle, amen? A my si mnohokrát zahráváme s mistrovským dílem. Takže přemýšlejte o tom takhle. Vše, co jsme kdy řekli, dotkli se, udělali, bylo nahráno, takže otázkou je, kolik odpadu jsme nahráli, který má vliv na náš charakter. A nebo, kolik dobrého jsme nahráli a má vliv na náš charakter. Je to tak? Vše je zaznamenáno. To je proč Šalamón řekl, Vždyť jak v duchu uvažuje, takový opravdu je. Vidíte, věci, které jdou dovnitř, začínají měnit naše myšlení. A takový jsme. Newsweek zveřejnil zajímavý článek už roku 2000. Hudba a mozek. Vědci přichází na to, že lidský mozek je nastaven pro hudbu. Spánkový mozkový lalok umístěný za ušima pracuje jako centrum hudby. Vypadá, že mozek je sací houbou pro hudbu a ta její mění jako houba ve vodě. Tohle je zajímavé. Vědecký projekt Střední školy Davida Merla. 16-letý David Merrill si myslel, že hlasité zvuky tvrdé rokové hudby musí ovlivňovat své oddané fanoušky a přišel s testem, jak toto poškození vyzkoušet. Merrill měl 72 myší, rozdělil je do třech skupin. Jednu pro odezvu myší na tvrdý rok, další pro hudbu mozata a kontrolní skupinu, která nebude poslouchat vůbec žádnou hudbu. Tři různé skupiny, že? Dvě, co slyší hudbu a jedna ne. Mladý vizionář nechal zabydlet myši v akváriích ve sklepě, pak začal pouštět hudbu okolo 10 hodin denně. Merrill dal každou myš třikrát týdně do bludiště, což zabralo každé myši průměrně 10 minut. Takže v bludišti měli všechny daný stejný čas. Nakonec dal sír, myš běžela bludištěm, a cítím to, a jej, mám svou odměnu. Zabralo to deset minut. Za nějaký čas kontrolní skupina 24 myší dokázala čas zkrátit o 5 minut. Takže ty, které neposlouchali žádnou hudbu, proběhli bludiště dvakrát rychleji, protože se naučili cestu. A byli schopni si ty informace udržet. Ale tohle je síla. Myši poslouchající Mozarta zkrátili čas o 8,5 minuty. Z 10 minut na 1,5 minutu byli chytřejší, když poslouchali správný typ hudby. A k tomu se taky dostaneme. Nicméně, myším poslouchajícím tvrdý rok, to trvalo ještě o 20 minut déle. Malá myšička s malým miniaturním mozečkem byla chytřejší, nebo více ostalá, pokud chcete, Nemohli přijít na to, o, oh, jak se dostaneme k tomu síru, cítím ho, ale nevím, ale čoveče, ta hudba je skvělá, yeah. A přátelé, to samé, dokonce mnohem více, se stane s naším lidským mozkem. Ale lidi říkají, hudba tě neovlivňuje. O, oh, ano, ovlivňuje. Ať si to uvědomujete nebo ne, nemění nic na tom, jestli nás hudba mění. Ve skutečnosti později, ne konkrétně tento experiment, ale vědci řekli, ne v žádném případě, všude to rozhlašovali a toto vydal Associated Press. Chodili všude a řekli, to je nesmysl, dokážem, že je to špatně. Ale měli úplně ty stejné výsledky. A ve své laboratoři otevřeli jejich malé mozky a našli tam nepřirozeně škodlivé rozvětvení. A mozek se dokonce smrštil a zakrnil. Takže myším s tvrdým rokem to trvalo o 20 minut déle. To znamená, že navýšili průběh bludištěm o 300% ze svého původního průměru. Potřebujeme říci, že více? Možná ano. Merrill řekl pro Associated Press, že se pokusil o experiment rok předtím, kdy dovolil myším v různých skupinách žít spolu. Řekl a cituji, musel se můj projekt zkrátit, protože se myši s tvrdým rokem navzájem zabíjeli. Oh, žádná z myší s klasickou hudbou to neudělala. Okay, so Takže malá drobná myška, Eevee! malá drobná myška Eevee! s malým miniaturním mozečkem, když se jejich charakter může změnit z hej, kde jsi zabít? Co si myslíte, že se stane s námi lidmi? oh, to jsou myši, Christian. Dobře, mluvme o lidech. Slyšel někdo z vás o Petty Hurst? Pochází z bohaté tiskařské rodiny. Roku 1974 byla šťastnou zdravou dívkou. Byla unesena Symbionic Liberation armádou, zanedlouho poté jim pomáhá loupit banky. Jak se obrátila? No, doktor William Sergeant, prvořidý expert pro vymývání mozku, vyšetřil Petty Harstovou. Cituji, byla nechtěnou obětí násilného obrácení nebo vymití mozku. Podle Sergeanta může osoba, jejíž nervový systém je pod neustálým tlakem utlumit, a projevit mozkovou aktivitu paradoxu. Špatné se stává dobrým a naopak. A jak se to stalo? Seržant o tom mluví, co se děje a že to se přesně stalo Petty Hurstové. Tady je, co říká. Její nervový systém byl udržován pod maximálním stresem, neustálým hraním hlasité rokové hudby. Udělali to, že ji zavřeli do pokoje, pustili tuto hudbu, obrátili její duši a během krátké doby ona vyjde a myslí loupit banky s nima je dobrý nápad. Takže mi neříkejte, to byl experiment s myšima. Přátelé, ďábel vynucuje obrácení na mnoha z nás. Dokonce i v církvi. Jimi Hendrix, Vedoucí velkého populárního rokového bandu v 60. a 70. letech byl zvolen magazíny za vůbec největšího kytaristu. Tady je co řekl. Můžete hypnotizovat lidi hudbou a když je dostanete do jejich nejslabšího místa, to je alfa, můžete kázat do jejich nevědomí, co chcete. Vidíte, hudební průmysl na to kápl, věda to vzala a nikdy mi křesťané to nechcem brát, protože chceme to, co chcem, ať se to Bohu líbí nebo ne. Tohle je zajímavé. Vejce jsou hotová. Ting! Nedávným bláznivým teenagerovským nápadem bylo vzít syrová vejce na rokový koncert a dát je k pódiu. V polovině koncertu jste mohli díky hudbě sníst vejce na tvrdo. Překvapivě, pár rokových fanoušků přemýšlelo, co by mohla ta stejná hudba udělat s jejich tělem. Doktoři Daniel a Bernadette Skupikovi v jedné ze svých studií dokázali, že jakákoliv hudba, která obsahuje dunivé nízké frekvence, jako ty, které slyšíme na letištích nebo stavbách, je považována za vysušení mozku. Rock, hip-hop a pop spadají do této kategorie kvůli basové kytaře a dalším nízkodunivým zvukům. A toto říkají neurovědci, že nízkodunivé zvuky Um, mm, um, mm, um, mm, um, mm, ve skutečnosti vysušují mozek. Doktor Alfred Tomatis objevil, hudba obsahující vysoké frekvence pomáhá mozku se nabít. Dnes ráno, když tady děti hrály na struné nástroje, ve skutečnosti housle vyluzují ten nejvyšší zvuk. Myslím, že jsou nejvyšší struný nástroj. A v těchto strunách houslí máte okolo 5 až 8 tisíc herců vibrací ty ve skutečnosti dobíjí váš mozek. Takže ten muž nebo žena, kteří hrajou na housle, dobíjí svůj mozek. Zatímco člověku, který sedí v autě, kde mm, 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 mm se ve skutečnosti mozek vysušuje. Není divu, proč nebletovi mají pořád tolik energie? Čím vyšší je frekvence, tím více se mozek dobíjí mezi 5000 a 8000 Hz. Například hudba Mozarta obsahuje více těchto frekvencí než od jakéhokoliv jiného skladatele. Takže věda dokazuje, že hudba se samotnými frekvencemi nás dokáže fyziologicky ovlivnit. Právě jsme pořádali seminář zvládnutí deprese v Malém sboru v Horách a jedno z doporučení doktora Nedliho je, abychom poslouchali klasickou hudbu. Protože on těmto věcem rozumí. Včera jsem slyšel svědectví od manželky mého kazatele. Řekla, když jsme začali pouštět doma klasickou hudbu, všichni byli najednou šťastnější. Bylo méně hádek, dokonce mezi mými dětmi. Potřebujete řešení na hádky vašich dětí? Tak vyhoďte ten odpad a dejte to, co mění charakter a občasněte je. Amen? Takže ovlivňuje hudba fyzické tělo? David Tame ve své knize Secrets Music Power Rights je psychologem hudby a píše. Je stěží jedna funkce těla, která by nemohla být ovlivněna tóny hudby. Kořínky zvukových nervů jsou distribuovány mnohem obšírněji a ovládají více rozsáhlých spojení než jakékoliv jiné nervy v těle. Bůh nás stvořil jako hudební bytosti, moji přátelé. A zvukové nervy jsou mnohem více rozvinuty než jakékoliv jiné nervy v našem těle. Proč? Protože Bůh zná moc a krásu hudby, aby ovlivnila dokonce naši duši. Měl jsem tu citát, kde bylo, že Lucifer přebýval s anděly a překrásné tóny bohoslužby pronikaly k Bohu a Lucifer byl na moment obrácen. Parafrázuji a jeho srdce chválilo Boha. Wow, počkej, co dělám? a oddal se velkému sporu. Nebeská hudba má úžasnou moc. A přesto nebeská hudba nebude vynucovat naše obrácení. Ale hudba ďábla bude. Dává to smysl? Fascinuje to vaše uši? Amen. Chvála Bohu. Výzkum ukázal, že hudba ovlivňuje trávení. Můžete ve skutečnosti trávit nebo asistovat při trávení. Vnitřní sekrece, cirkulaci, výživu a dýchání. Bylo zjištěno, že dokonce i nervové sítě mozků jsou citlivé na principy harmonie. Může zvýšit náš krevní tlak. Poslech správné hudby je úžasným lékem na krevní tlak. Může pomoci mentálním chorobám, anebo je pomoci vytvořit. Může pomoci na depresi, anebo způsobit depresi. Může pomoci na retardaci. Ve skutečnosti je tolik studií. Nejnovější odvětví práci s lidskou myslí používá hudbu. Mohou pracovat s dětmi, které jsou vážně zpomalené a mají vážné problémy se zpracováním informací a pouštěním určitý typ krásné klasické hudby a oni jsou pak schopni fungovat na vyšší úrovni. Neuvěřitelné. Může vyvolat insomnii, nespavost nebo se jí zbavit. Ve skutečnosti může změnit náš metabolismus, zrychlit nebo zpomalit. Může ovlivnit naši svalovou energii. Dělali test, kdy měli chlapi s činkami, myslím, že to drželi takhle a drželi, myslím, 15 kilo. Byli schopni držet 15 kilo, zatímco poslouchali klasickou hudbu. A udrželi to, nemohu si vzpomenout, jak dlouho, ale drželi to dost dlouho. A pak jim dali 15 kilo a pustili tvrdý rok a dokázali to takhle udržet sotva chvíli. Ve skutečnosti to ovlivňuje svalovou energii. Takže pokud chcete být opravdu nadupaní ti, co chcete posilovat, tak ta nejhorší věc, kterou můžete udělat, je posilovat při tom, co posloucháte ten odpad, co hrají v typických posilovnách. Dejte si sluchátka, dejte tam něco, co dobíjí vaše tělo a než se nadějete, budete jak BUM! Ale my tyhle věci neznáme, takže to děláme naopak, protože víš, co to mě pumpuje. Dobře, může vám to uvolnit adrenalin, ale oslabuje vaše svaly. Velmi zajímavé. Je to taková síla. Ve skutečnosti ovlivňuje naše trávení. A mnoho, mnoho dalších věcí. Ve skutečnosti muzikolog Julius Podnej říká, může být schopna dělat všechny tyto věci mnohem úspěšněji, než jakékoliv jiné stimulanty, které produkují tyto změny v našem těle. Takže jinými slovy říká, můžete použít hudbu správným způsobem a ovlivní vás různými způsoby, dokonce silněji než léky. Síla. Je dobře zavedeným faktem, že lidské tělo a mysl mohou být kontrolovány a měněny hudbou. Mnoho vědeckých a lékařských studií to jednoznačně dokázalo. Obrovský efekt hudby na fyziologii člověka a anatomii je hluboký. Slyšel někdo z vás o Frederiku Chopinovi? Byl desetiletým pianistou a skladatelem. Byl zavolán, aby hrál pro Grand Duke Konstantina, polského guvernéra. Šopénova hudba kontrolovala jeho záchvaty. Léčba fungovala nějaký čas a když lék hudby odezněl, zavolal mladého Šopéna znovu. Tento kousek byl složen pro polského guvernéra, protože měl problémy se záchvaty. A když byl Chopin pozván, aby přišel, přestalo to a vydrželo to dokonce i potom. To je silné. Připomíná mi to příběh v Bibli. Vrátíme se k tomu později. Zjevení 14.9. Takže srovnejme to všechno dohromady. Přijďme k tomu na kloup. Pokud je zápas o mysl, a opravdu je, ďábel jí chce a Bůh ji chce, protože je to podstata toho, kdo jsme, že? Je to tam, kde se nachází náš charakter. Přečtěme si něco z písma o mozkové kůře. Věděli jste, že Bible mluví o mozkovém kmenu? Viděli jste to? Je to tam, přečtěme to. Ve zjevení 14.9. A jiný třetí anděl je následoval, říká je mocným hlasem, kdo se klaní šelmě a jejímu obrazu a přijímá znamení kam? Na čelo? Jaká část mozku je za čelem? Mosková kůra. Takže kdo přijímá znamení na čelo či na ruku, tak víme, že přijme boží rozhorlení. Takže jinými slovy, můžeme mít v naší moskové kůře charakter ďábla. Dává to smysl? Dobře, jdeme dál. A uviděl jsem, hleberánek stál nahoře Sion a s ním 144 tisíce těch, kdo mají na svých čelech napsáno jméno jeho otce. Napsáno kde? Na čele. Zajímavé. Jedni mají mozkovou kůru ďábla, pokud chcete. A zde je jiná skupina ve zjevení 14.1, která má mozkovou kůru Boha, pokud chcete. Dává to smysl? Ano. Mluvme na moment o čele někoho jiného. Přečtěme si velmi výmluvný citát o čele satana. Satan byl kdysi v nebesích ctihodným andělem, nejbližším po Kristu. Jeho obličej, podobně jako obličej jiných andělů, zářil výdností a pocitem štěstí. Jeho čelo bylo vysoké a široké, což svědčilo o vysoké inteligenci. Měl dokonalou postavu, šlechetné a vznešné chování. Byl mi ukázán Satan, jaký byl kdysi šťastný a vznešený anděl. Potom mi bylo ukázáno, jak vypadá nyní. Dosud má státní postavu, rysy jeho obličeje jsou dosud ušlechtilé, ale je padlým andělem. Avšak jeho obličej je plný úzkosti, starosti, nespokojenosti, neštěstí, zlomyslnosti, nenávisti, škodolibosti, lsti a všeho zlého. Nezní to tak, že by měl dobrý čas. Zvlášť jsem si všimla jeho čela, které kdysi bylo tak znešené. Jeho čelo ustupovalo od očí do zadu. Viděla jsem, že jak klesal stále hlouběji do zlého, byly znehodnoceny všechny jeho dobré vlastnosti a vyvinuli se zlé. Já věřím, že sám ďábel si udělal přední lobotomii, natolik, že jeho čelo ustoupilo dozadu. Takže on ani nepřemýšlí, že by ovládl muže, ženu, děti nebo zvířata, protože nemá morální kompas. A to je přesně to, co chce udělat tobě a mně. Vzít náš morální kompas, abychom se stali zvířaty jako on. A já říkám: ne. Já a můj dům z Boží milosti budeme sloužit Bohu. Jeho oči byly lstivé, prohnané a pronikavé. Na jeho tváři se objevil úsměv, který mnou otrásl, protože byl plný zloby a satanské lsti. Tak se směje vždy, když si je jist svou obětí. A jestliže již chytil svou oběť na svou léčku, je jeho úsměv ještě strašnější. Sedí a doslova, ha, ha, ha dostal jsem je. A přátelé, realitou je, ďábel není jen někdy v našich autech, není jen někdy v našem pracovišti, obchodech, není jen v našich domovech nebo někdy na našich iPodech. Někdy ďábel se svou hudbou je dokonce v domě božím. Co to dělá s božím srdcem? Přinášíme babylonské pohanské festivaly, pokud chcete, a pohanské bohoslužby do domu všemocného stvořitele? Jen protože se nám to líbí a můžeme si tak dělat, co chceme, neznamená, že je to OK. Jste se mnou? Amen. Takže proč pro nás Ježíš nepřišel? Dobře, souvisí to s čelem. A uviděl jsem jiného anděla, jak vystupuje od východu slunce a má pečetidlo živého Boha. Mocným hlasem zvolal na ty čtyři anděly, kterým bylo dáno škodit zemi a moři. Neškoďte zemi, moři ani stromům, dokud nezapečetíme služebníky našeho Boha, kde? Moskové kůře. Amen? Na jejich čelech. Takže Bůh čeká na lidi, kteří řeknou, chci být Ježíšův. Chci, aby Ježíš byl můj pastýř. Chci otevřít mou mysl, vůli a své srdce jemu, aby mohl změnit můj charakter, aby jednoho dne, když opustím tuto planetu, byl mu více podobný. A zatímco jsem tady, mohu růst do podoby Krista a jeho charakteru. Nestanu se Bohem, nestanu se Kristem, stanu se jim podobný v charakteru. A to, moji přátelé, je evangelium Ježíše Krista. Dnes letí argumenty. Víš, Bůh nás bere takový, jaký jsme. Samozřejmě, že jo. Ber nás tam, kde jsme, ale miluje nás natolik, že nás nenechává tam, kde jsme. Amen? Chvála pánu. Takže v nás se odehrává opravdový zápas. Je tu tělesný pes bojující proti duchovnímu psovi. A ten pes, který je krmen, vyhrává zápas. Tečka. Takže co dovolíte své mysli? Žvíkat? Co každý den konzumujete? Co posloucháte? Na co se díváte? Do čeho jste zapojeni? Zeptejte se na to sami sebe. Pane, ukaž mi to. Pane, pomoz mi znát, jestli jsem ve víře. Pomoz mi otče znát, jestli jsou nějaká chápadla v mém životě, která mění můj charakter, abych tě nakonec nenáviděl. Protože, přátelé, ďábel hraje o vlastnictví. Přišli jste na toto? Ďábel hraje o vlastnictví a poslední věc, kterou chce, je skupina lidí, kteří řeknou: Nemá vůle, ale tvá se stane. Protože pokud má ďábel lidi, kteří začnou říkat: Myslím, že nejsem teď na tvé straně, už s tebou nechci být, pane ďáble, já si vyberu tuto stranu a já přijdu sem a budu s Bohem. Jemu se to nelíbí. Ale Bohu ano. A říká, nad každou duší činící pokání, nad námi sám zpívá. Bůh vám žehnej a já doufám, že to dává smysl a ať vaše jméno zůstane v Knize života.